Ahoj děti! Ve Slabikáři první díl probíráme stranu označenou prázdným kruhem a pustíme se do druhého cvičení. Pojďme společně přečíst zadání. Říkej, přečti a vyber. Dobře, řekněte mi nahlas, co je zde na obrázku. Dobře. Jdeme si přečíst tady slova, ze kterých budete vybírat. Přečtěte první slovo. Přečtěte druhé slovo. Přečtěte třetí slovo. A nyní vyberte křížkem to slovo, které patří k tomu obrázku. Máte? Dobře. Až uděláme celé cvičení, tak si porovnáme řešení, ano? Tak stejně uděláme i druhou část cvičení. Řekněte, co je na obrázku. A jdeme vybírat ze slov. Přečtěte první slovo. Druhé slovo. Třetí slovo. Vyberte slovo, které patří k obrázku. Máte? Fajn. Tak a jdeme porovnat řešení. Tak. První obrázek je mísa. Máte vybráno tady ani slovo limo, ani slovo míla k tomu obrázku Nepatří. Takže toto je mísa. Druhý. Toto je lípa. Křížek máte zde. Ani slovo síla, ani slovo pepa k obrázku nepatří. Máte to tak? Výborně. Čili vybrali jste slovo mísa a vybrali jste slovo lípa. A máte to správně. Výborně. Vypracovali jsme druhé cvičení.